Dobrý den, milí posluchači, vítám vás u poslechu podcastu Fakulty sportovních studií Masarykovy univerzity Muni podcast. Já se jmenuji Teresa Kožená a mým dnešním hostem je magister Tomáš Voves, náš absolvent, který má za sebou bakalářskou studijní specializaci regenerace a výživa ve sportu a magisterskou specializaci učitelství tělesné výchovy pro základní a střední školy právě na naší fakultě. Dobrý den, vítám vás v našem podcastu. Dobrý den, děkuji za pozvání. Pojďme začít úplně od začátku. Proč jste se rozhodl si podat přihlášku na fakultu sportovních studií? Tak mě rodiče vedli ke sportu od malička a když jsem se potom po střední škole rozhodoval, co dál, tak mě to připadalo jako spojení příjemného s užitečným a hledal jsem obor na fakultě sportovních studií. Takže uh, jste k nám šel z jaké střední školy? Já jsem si i kvůli sportu vybíral lehčí školu, nešel jsem na gymnázium, ale studoval jsem hotelovou školu. A z té hotelové školy na Charbulové jsem se potom hlásil na, na regeneraci. Uh -huh. A takže jste se dostal na poprvé, nebyl s tím žádný problém s přechodem nebo s příjmačkami? Nakonec to tak jednoduchý nebylo. Já jsem měl jako nadprůměrné talentovky, ale nevyšly mi TSPčka, takže já jsem vlastně dva roky byl na celoživotku. Uh -huh. A z celoživotního vzdělávání jsem potom Automaticky přišel na dálkové studium a pak už jsem jako s něčím nikdy neměl problém. A na navazujícím jsem se dostal na denní dálkový, vybral jsem si dálkový, abych tomu mohl i pracovat a bylo to pak už jako pro mě bez problémů. Uh -huh. A ještě na té střední škole nebo i předtím říkal jste, že jste hodně sportoval, že vás vedli rodiče ke sportu, tak měl jste nějaký specifický jeden sport, kterému jste se věnoval třeba víc než jiným? Rodiče mě vedli vždycky šestranosti, ale. Potom, když jsem si měl vybrat tu jednu disciplínu, tak to se stal badminton, který mě doprovází do dnes. O tom si ještě povíme potom na konci, nebo v té poslední části podcastu, protože badminton je vaše velké téma i právě v současnosti, takže tomu se taky trochu pověnujeme. Ale teďka zpět ještě na začátek vašich studijních let, vaší studijní kariéry. Ta regenerace a výživa ve sportu byl jediný studijní program, na který jste se hlásil na toho bakaláře, nebo jste si podával víc přihlášek k nám? Já jsem tam zkoušel ještě kombinaci s němčinou, mm -hmm. ale tam jsem se přecenil, takže potom jsem měl jenom ten jedno, jedno oborovaný. Mm -hmm. A studoval jste normálně v té standardní době tři roky, teda s tím, že ty první dva byly na tom celoživotním vzdělávání, nebo jak to probíhá? Já jsem si to nakonec o rok prodlužoval, což se mi nakonec hodilo, protože jsem věl do Anglie. Na prodloužený léto pracovat na zkušenou, takže potom jsem to jako snadno dokončil a, a neměl jsem s tím dál problém. Uh -huh. Ještě k té změně z té hotelové školy uh -huh. na tu vysokou. Viděl jste tam nějaký zásadní rozdíl? Bylo to pro vás náročné, ten přechod z toho systému středoškolského na vysokoškolský? To nevím, mě to docela vyhovovalo, ale já jsem nikdy jako neměl moc ze školou problém, takže uh -huh. mě vlastně i, i na hotelové škole mě to docela bavilo. Našel jsem se ve takže z toho čerpám jako dodnes, ani ne jako profesně, ale, ale prostě mě to baví. A potom na vysoké jsem se zase našel v těch sportovních oborech a to mě přišlo taky jako velice zajímavý a bavilo mě to moc. Uh -huh. A vy jste teda zmiňoval, že ta střední škola byla v Brně. Ano. Takže jste zůstal Bydlet tam, kde jste byl, žádná Myslím, změna tak. s mi nepřišla, nic takového? Ne, ne, Dobře, takže to jste měl jednodušší jako brňan. Jo, a, já vlastně potom v rámci studia jsem byl spíše jako se staršíma studentama, protože jsme byli na dálkovém studiu a většina z nich dokonce dojížděla, takže my jsme jako ani se nemohli moc potkávat na kolejích nebo tak ale o to víc jsme si užívali potom kurzy, kterých jsme měli relativně hodně. Uhum. No a tak třeba na nějaké ty konkrétní sportovní kurzy vzpomínáte v dobrém, bavili vás? Protože tady ti absolventi, kteří už se nám tady vystřídali v podcastu, ty kurzy většinou zmiňují jako ten highlight toho studia. Kdy... No rozhodně, to bylo výborné. No. Tak já jsem, já jsem byl vlastně dvakrát nebo třikrát na lyžích tam to bylo nějak rozložený, pak spojený, potom vlastně mě se to možná i plete potom s tím navazujícím studiem. Minulý mě snowboardy, protože už jsem kurz snowboardingu měl, že jsem byl instruktor už jako předtím jako z vlastního zájmu jsem se přihlásil na, na kurz, takže tam jsme jeli jenom na přeskoušení. Turistika na Moravci byla úžasná, ale, ale, jako těch akcí bylo strašně moc a vždycky nás to tam jako myslím si, že velice dobře stmelilo. A nějaké obyčejné v úvozovkách předměty máte taky, na které vzpomínáte? To mě ze za začátku hodně oslovila fyziologie a tady ty jakoby víc, víc vědecký, vědecký jako předměty. Ze začátku mě to přišlo jako fascinující a nakonec se tomu tolik nevěnuji a myslím si, že některé věci se dají řešit i, i, více potom nějakým jako selským rozumem že vycházím, než bych to nějak jako rozebíral, tak vycházím prostě z, toho, jak probíhá ten výkon a na to jako stavím trénink a ty věci se dají jako řešit obecně, anebo vlastně potom to hodně otočit do té vědy, což je dobrý, jako to určitě provázat, ale, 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 ne, tak co jsem chtěl říct, tak určitě jako na začátku toho studia i tyhle ty předměty mě moc bavily. Uhum. A vy jste zmiňoval teda, že jste vyjel do Anglie v, nějakém letním, v nějaké letní pauze, uhum. ale to předpokládám teda nebylo ve spojitosti s fakultou, se studiem tady. Ne, ne, tam jsem, tam jsem pracoval spíš jakoby nějaká jakoby levná síla pro uhum. Angličany a jel jsem tam hlavně kvůli jazyku, a bych si jakoby vyzkoušel jakoby vkročit do toho velkého světa. Uh -huh. A takže jste uh, studium zahraničí nebo tam tu možnost Erasmu a těchto těch projektů nevyužíval? Ne, to, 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 se mě nějak netýkalo a vlastně jsem nevěděl, jestli vůbec se to dálkových studentů nějak týkalo, takže já jsem se o to jako v tomhle směru vůbec nezajímal. Uh -huh. Nehledě na to, že bychom vlastně v rámci celého studia ani angličtinu třeba neměli, uh -huh. tak nevím, jestli to, nějak jsme tím propluli. <laughs> Potom při přechodu z toho bakalářského na, magisterský, na magisterské studium, proč jste si vybral pokračovat právě na to učitelství z regenerace? Já jsem vlastně začal studovat regeneraci a výživu s, s nějakou nadějí, že škola získá akreditaci na navazující obor, ale to se, jakoby nevím, jak je to dneska, možná stále ne, ale, ale za nás se na to navázat nedalo. A protože mě bavily ty praktické předměty a bylo mi to blízký a vlastně nakonec ta samotná pedagogika mě, mě jako zaujala, tak to pro mě bylo potom bez váhání jasné rozhodnutí. Uh -huh. A um, využíváte teda teďka v tom, čemu se věnujete teď? Uh... Což možná asi teda můžeme rovnou naznačit, že nyní se věnujete trenérství badmintonu a jste v brněnském klubu, pořádáte para badmintonový uh, turnaj nebo šampionát světový v Praze, který teďka mimochodem uh, nás čeká v Dubnu, pokud se nemýlím. Já vlastně se opravím, uh -huh. my jsme badmintonový klub, který má i odnož para badmintonu. Uh -huh pořádáme i turnaje pro děti, ale ten turnaj, který se teďka jako chystá a je velkolepý mezinárodní pro hráče para badmintonu, je mezinárodní, není v kalendáři Světové badmintonové federace, takže je to takový jako už poměrně jako velký krok k tomu, aby se náš turnaj do sirky tu zařadil, ale za světový považovat nemůžeme. Dobře. Tak tak tady v této vaší činnosti využíváte jak z ty znalosti z té regenerace, tak i z toho učitelství? Určitě ano. Já jsem jakoby vždycky se moc rád učil a bavilo mě přenášet teorie do praxe, takže vlastně to, co třeba dneska dělám, nebo v čem vedu svoje kolegy, trenéry, tak vychází, vychází z teorie, ať už na fakultě sportovních studií nebo ze všech českých i mezinárodních trenerských školení. Takže z toho, z toho určitě čerpám do dneška, ale rozhodně je potřeba se stále učit. Takže třeba minulý víkend jsem byl na Karlovce v Praze na, na kurzu v rámci jejich celoživotního vzdělávání, diagnostika pohybových pojibov, předpokladů a výběr talentů v mláde, mládežnické kategorii. Takže pořád jako si hledáme i, i s kolegy v klubu možnosti, aby jsme se pořád jako zdokonalovali a vzdělávali dál. Uh -huh. A Teďka se omlouvám trošku, ještě přeskočím zpátky k závěru úplnému toho studia vašeho a k závěrečným pracem a státnicím, protože to jsou taky velká témata, která uh -huh. prostě každého studenta, pokud chce úzárně dokončit studium, prostě neminou. Tak um, začněme těmi uh, psanými pracemi. Jak probíhal pro vás proces psaní? Bylo to pro vás náročné? No rozhodně to bylo jako nadlouho. Já jsem si v rámci bakalářského studia vybral zdravotní cvičení a psychomotoriku pro seniory. Chodil jsem i v návaznosti vlastně na aktivity fakulty předcvičovat nakonec do dvou domovů seniorů, kde jsem jakoby na Vychodilové vlastně vydržel pět let nakonec. I po skončení toho bakalářského studia a ukončení všech jako potřeb, pro, pro napsání té práce. Ta bakářská práce vlastně měla za výsledek soubor cvičení pro tu věkovou kategorii. A vlastně tenhle měsíc jsem byl v divadle a potkal jsem ještě paní Ambrožovou z toho cvičení, jakože samozřejmě ta skupina už byla starší, takže řada řada z těch paní, kteří tam docházeli, už třeba nejsou mezi námi, ale, ale pořád se potkáváme a, a narážíme vlastně na tyhle ty nejstarší svěřence, které jsem kdy měl. A tam uh, diplomová práce magisterská čemu se věnovala? Já jsem potom už jakoby nenavazoval uh, na seniory a vybral jsem si uh, téma týkající se badmintonu a chtěl jsem vytvořit podklady pro takový jako diskutabilní téma, uh, které se týká porovnání zátěže v badmintonu a v tenisu. A měl jsem tehdy vybraný reprezentanty v dorosteneském věku Měřil jsem jejich výkony na běhné kilometry a, a řadu, řadu dalších hodnot. A vlastně jsem dospěl jakoby k tomu výsledku, který jsem jakoby před, předpokládal, že badminton je v tom výkonu intenzivnější a za jednotku času, že badmintonista na, naběhá třeba na tom hřišti daleko více. Mm -hmm. Implementoval jste to potom i nějak do svých vlastních potom praktických trenérských činností. Ty mm, poznatky, ke kterým jste došel skrze to psaní diplomové práce? Možná ne, protože já jsem vlastně tam jakoby v tom badmintonu nenarazil na nějaké hodnoty, které bych neočekával. Uh -huh, Zase to uh -huh. mě to nepřekvapilo. Uh -huh, uh -huh. Spíš, spíš mě zajímal ten druhý sport, který tolik neznám, přestože mě baví a porovnávat ty výsledky bylo, bylo pro mě zajímavé. Samozřejmě tenista hraje třeba ten zápas déle, ale ta intenzita tam taková nebyla. Uh -huh. No a co se týče státních zkoušek, tak těmi jste proplul um, zdárně, jednoduše, nebo to bylo složitější pro vás se to naučit? Jak, jak hodnotíte státnice na bakaláři a na magistru na sportovce? Rozhodně si to vzpomínám jako stres, ale nakonec jsem vlastně po té samotné zkoušce neváhal, že bych to nesložil, takže uh -huh. nakonec se dá říct, že v pohodě, ale určitě to nebylo jen tak. Takže doporučujete to ne nepocenit. To? Mm, určitě. Jakože vím o spolužácích, kteří to šli zkusit a třeba jim to vyšlo, mm -hmm. ale takový typ nejsem, takže já jsem se na to připravoval, určitě jsem neuměl všechno, co bylo potřeba, ale zvádl jsem to. Mm -hmm. a, takže studium jste zdárně ukončil mm -hmm. a jaká byla vaše kariérní cesta po tom studiu až do tohohle okamžiku? Co všechno jste vlastně v, té, v tom mezidobí stihnul? Tak v té době jsem ještě souběžně vlastně cvičil seniory a už jsem trénoval badminton. Měli jsme třeba čtyři tréninky za týden mládeže a to jsme potom po založení klubu začali rozvíjet, rozšiřovat. A dneska máme 150 hráčů v devíti tréninkových skupinách, včetně para badmintonu, takže i s dalšími třeba sedmi nebo osmi kolegy trenéry se to poměrně rozrostlo. A dá se říct, že se nám daří a snažíme se jako pořád zlepšovat. Uh -huh. Takže už rovnou po studiu jste vlastně vplul do toho světa sportu, neměl jste žádné vedlejší zaměstnání, které by třeba se sportem nemělo nic dočinění? To spíš jsem měl jakoby brigády ještě na, na studiích, uh -huh. že jsem montoval kuchyně nebo jsem stavil stánky na výstavišti a takový spíš jako manuální práce. A potom po škole vlastně jsem se dal už, už přímo jako do toho oboru trenérství. A to šlo poměrně plynule, protože já už vlastně jsem v rámci studia už i trénoval, takže to pak plynule navázalo, jenom prostě jsem si začal té práce nabírat víc. Oslovoval jsem i veřejnost, protože jsem měl i potom komerční hodiny, které třeba v dnešní době jako o, o, trošku už odmítám, ustupují z těch mých aktivit, protože té trénerské práce v rámci klubu je tolik, že už nepotřebuji další práci navíc. Takže už potom se to týká hlavně, hlavně těch klubových hráčů, kterým bych se rád věnoval. No a jak teda vlastně vůbec začal váš vztah s badmintonem? Kdy, kde se to uh, úplně poprvé začalo? Je, badminton jsem hrál poprvé asi na louce, to děti dneska vůbec nepochopí, ty přijdou už <laughs> rovnou do haly. Takže s tátou jsem si pinkal v lednickou a areálu, tamhle u Rybníku a Polo, a pak po létě jsem se přihlásil do, do klubu. S hodou okolností jsem začínal tady v téhle budově uh -huh. v rámci Univerzity Brno s panem Kopalem a s Kamelou Pospíšilovou. Takže tady jsem měl vlastně před 25 lety začátky své badmintonové kariéry. A potom, kdy se to přehouplo do, nějakého toho, do nějaké té vyšší úrovně? Um, soutěžil jste někdy na nějaké reprezentační úrovni české nebo... Ne, v rámci reprezentace jsem nikdy nebyl, um, ale mám, mám odehraný Tři sezóny v první lize, jinak jsem dlouhodobě hrál druhou ligu a potom vlastně po záležení našeho nového oddílu jsem pomohl postupu od té šesté ligy nahoru a momentálně se držíme na špici té třetí a uh -huh. uvidíme, jak se nám to podaří dohrát letos. Uh -huh. a, a do toho trenérství se to přehouplo skrze nějaký kurz nebo to tak prostě přirozeně vyplnulo, že jste se posunul potom i na tu druhou stranu? Já jsem měl druhou trénerskou třídu ještě před dokončením bakaláře, já jsem tam byl poměrně aktivní. I v té době vlastně jsem měl už instruktorský kurz na lyžování, snowboarding, jakože jsem v těch zájmech se jako rozvíjel, už i v průběhu, takže tam potom to bylo jako jednoduchá volba. A jsem relativně brzo začal trénovat. V 19 letech vlastně jsem už vedl nějakou první skupinku v rámci volnočasového kroužku, ale Potom jsem měla ambici spíš trénovat závodní hráče a ty, ty, ty posouvat dál na nějakou vyšší úroveň. Uhum, uhum. No a teďka teda um, se dostáváme zpátky k tomu, co už jsme nakousli v průběhu podcastu a to je současná situace, uhum. kde působíte teda v brněnských badminton sharks uhum. a kde ještě jinde působíte. Uh, jaké jsou vaše jiné aktivity spojené s badmintonem, pokud nějaké jsou teda? No tak tohle všechno. Já, bu, buď to se to týká klubu, uhum nebo mě jako živnostníka, jako trenéra, ale v tuhle mm -hmm. chvíli, jak jsem říkal, ten klub je, je priorita a v podstatě mě docela dobře zaměstnává. Někde i víc, než bych si přál. A ten Para Badminton Open pořádáte skrze ty Badminton Sharks. Badminton Sharks je hlavním organizátorem, mm -hmm. ale jsem moc rad, že na to nejsme sami. Uh, turnaj zaštítil a pomáhá nám jako z organizací Český Badmintonový svaz, Český Parasport a Multiliga. To jsou hlavně nejbližší partneři za podpory Národní sportovní agentury Prahy a vlastně i Českého badmintonového svazu, který je pro náš sport v para badmintonu gestorem. Uhum, uhum. No a um, jak jsme zmiňovali ten, ten uh, turnaj proběhne 27. a 28. dubna právě v Praze. Uh, dočetla jsem se na vašem webu, že tam jsou vlastně zahrnuty všechny ty klasifikační skupiny para badmintonu. Tak uh, jaký očekáváte průběh, jako očekáváte účast? V tuhle chvíli máme přihlášky uzavřeny, nahlásilo se nám 89 ráčů z 19 zemí, včetně Japonska a Austrálie, takže to bude poměrně velkolepý a oproti předchozím ročníkům to bude obrovský. A moc se na to těšíme. <těk> a očekáváte účast třeba i nějakých médií na tom přímo na místě? Máme tam domluvené partnery, máme tam zatisk Pražskou drbnu, z rádii a Frekvenci 1. Pak by tam měl mít svého redaktora Český Brmintonový svaz, Český olympijský výbor a možná přijede Česká televize jako v loňském roce. Uhum. Ale ti nám to ještě jako na letošní ročník nepotvrdili, protože Program olympijských her je samozřejmě pro ně priorita a neví, jestli budou vůbec kapacitně schopni to zajistit. Rozumím. A pro ty, kteří třeba jsou z konce České republiky a chtěli by se podívat, ale zkrátka nemají na to prostor, budete třeba i streamovat nějaké zápasy po vlastní ose mimo ty, mimo ty média? Máme to v plánu, ale ještě to řešíme. Uh -huh. Měli jsme oslovený, osloveného partnera, ale. Ještě řešíme finance, protože máme rozpočet, který omezený a nevíme, jestli si to budeme moct dovolit v tom rozsahu, jak jsme si to přáli. Ale naším snem je, aby se to dostalo i na zelené tlačítko ČT+, aby to bylo dostupné na internetu přímo v rámci České televize. Minim, minimálně jako nějaký finálový vstupy, celý den určitě ne tak budeme držet palce, ať to vyjde. Ale ještě předtím, než to nastane, tak samozřejmě dokážu si představit, že taková velká akce potřebuje poměrně velké personální zabezpečení. Tak vy jste teďka v procesu náboru dobrovolníků, jestli si to pamatuju správně, že? Je to tak, hledáme dobrovolníky na pozice pomocníka, řidiče nebo anglištináře jako takového. A jedná se o zajištění dopravy ve čtvrtek a v pátek před turnajem, což je 25. a 26. dubna a potom den, nebo vlastně 28. v neděli a den po, 29. dubna v, pondělí, plus samozřejmě zajištění té celé akce, takže přípravy, úklidy a pomoc v rámci průběhu. Takže pokud by se mezi studenty našli zájemci, co mají zájem o nové zážitky, chtějí pomoct dobré věci a zároveň třeba dostanou oběd, tričko a certifikát z akce, tak jsme jim otevření a budeme moc rádi, když, když se nám někdo přihlásí. Už jsme ten nábor otevřeli, hlásí se nám zájemci i z Loňska, kteří byli nadšení a chtějí v tom pokračovat. Ale určitě ne všichni budou budou schopni na to třeba navázat, takže hledáme i nové uh -huh. zájemce a dobrovolníky. Já jenom k tomu doplním, že u nás na fakultě máme předmět, který se jmenuje dobrovolnictví ve sportovních aktivitách a tím, že i naše fakulta se nějakým malým dílem podílí na nějakém merči, co tam poputuje na tento badminton a vy jste náš absolvent, tak tento para badmintonový zápas nebo turnaj je trochu spojený s naší fakultou, takže pokud byste měli zájem si třeba um, se zúčastnit a potom měli chuť si za to um, ty hodiny nechat připsat k, ke svému skóre v rámci předmětu dobrovolnictví, tak je i tato možnost, jak získat další vlastně odměnu za tuto uh, činnost to byl para badminton, nebo ten konkrétní turnaj, ale váš klub se věnuje mnoha dalším činnostem, tak co všechno vlastně dělají Badminton Sharks v Brně? My vlastně ještě před dvouma rokama jsme měli úplně celou možnou paletu. Měli jsme i mini badminton ve školce. To jsme s naší jednou hráčkou, vlastně maminkou pětileté dcerky začínali v Tetčicích. Tam jsme byli dva roky, v tom teda nepokračujeme, ale co se teda teďka badminton týká, stýká, tak jsou přípravky, těch máme pět. Potom dvě závodní skupiny mládeže, mladší a starší. Potom máme tři družstva dospělých a para badminton se nám vlastně začíná dělit do dvou skupin, protože my jsme řadu let, letos to bude už devátý rok, jsme nejstarší a největší jako by skupina para badmintonu v České republice nebyli jsme první, ale v tuhle chvíli jsme největší, tak jsme měli hlavně vozíčkáře. S těma jsme začínali, na ty se nám nabalovali další, ale v posledních letech se nám daří nabírat i hráče do stojících skupin, což je postižení horní a dolní končetiny. A teďka máme nového hráče i ve skupině malého vzrůstu, takže byli bychom rádi, kdyby se našli i zájemci, třeba ani ne do našeho klubu, ale vůbec v rámci celé republiky, aby se více obsáhly ty stojící skupiny, ve kterých je ještě velký prostor pro rozvoj. Uh -huh. Naši posluchači uh, jsou především z řad studentů, absolventů a rodičů, tak kdyby tyhle skupiny, případně třeba nějaký mladší sourozenci, měli zájem začít s badmintonem, ať už uh, zdravým nebo para, tak uh, můžou se k vám přihlásit třeba na nějaký úvodní trénink. Nabíráte teďka nové svěřence? Nejraději nabíráme děti od 6 do 8, 9 let, právě do těch přípraveček. Do závodní skupiny se úplně nastoupit nedá bez předchozí zkušenosti. Pak určitě nabíráme i dospěláky, kteří mají nějakou, nějakou hráčskou výkonnost. A samozřejmě nabíráme i do parabedmintonu. Takže v případě, že máte zájem, my vlastně obsáhneme, kromě vlastně toho minitonu ve školce, obsáhneme všechny výkonnosti a věkové kategorie, takže jsme v podstatě pro všechny nebo se držíme i hesla jako badminton for all, nebo uh, chceme to nabízet úplně všem a rozhodně jsme otevření teda nováčkům do přípravek a do para badmintonu především. Uh -huh. Tak uh, doufám, že třeba někoho z posluchačů tahle nabídka osloví. Um... Náš podcast se blíží k závěru. Prošli jsme vaše studium i vaši největší činnost badminton. Máte ještě na závěr něco, co byste chtěl dodat, na co jsem se vás třeba nezeptala, nebo když přemýšlíte nad tím, že toto poslouchají třeba i uchazeči nebo studenti naší fakulty, měl byste pro ně nějakou zprávu, kterou byste jim ještě chtěl předat? Nějaké poselství, jak to nevím. To teďka nic nenapadá. Pokud se chcete hlásit na Fakultu sportovních studií a váháte, tak vám to ze své zkušenosti můžu maximálně doporučit. Jenom si prostě vyberte obor, kterýmu se chcete věnovat, protože řada mých spolužáků se potom v tom oboru neuplatnila. Takže a možná i proto, že vlastně si vybrali špatně nebo se tomu nechtěli věnovat. Takže nestudujte to jenom pro zábavu, ale hledejte cestu, která vás potom profesně posune dál která vás bude bavit a naplňovat. Přesně tak. Tak skvěle tak moc děkuji, že jste byl hostem dnešního podcastu. Přeju vám mnoho úspěchů nejenom na poli badmintonu a budeme se těšit na ten turnaj dubnový a na všechno, co ještě Badminton Sharks přinesou na pole badmintonu v České republice. Také muziku. Děkuji, mějte se hezky a na Naschranou.